Ráda bych vám představila aplikaci Kvívr, která se dříve jmenovala ColorMix. Tato aplikace je dostupná pro operační systémy Android a iOS. A je využitelná ve volném čase nebo ve výuce výtvarné výchovy, přírodopisu či vlastivědy. Je založená na snímání 2D obrázků, ze kterých následně udělá 3D objekt. Tak nejprve si vlastně tady ty 3D obrázky vytiskneme, takže je nutné navštívit webové stránky této aplikace a vytisknout si příslušné obrázky, které chceme. Výhodou této aplikace je, že je využitelná pro více dětí, takže stačí mít klidně jeden tablet pro třídu, ale může s ním posléze pracovat více dětí. Webové stránky aplikace Kvívr najdete pod kvivrvision.com. Po kliknutí na daný odkaz se dostanete do prostředí, kde vlastně vidíte, můžete si pustit krátký návod na YouTube a následně přejdete do vzdělávací galerie, Education Gallery, kde takhle sjedete níž a vlastně uvidíte ty obrázky, které si můžete vytisknout. Tady ty obrázky, co mají takovou tu značku free, to jsou zdarma, potom jsou tam některé už placené. To znamená, že je to aplikace s nákupem v aplikaci. Ale je jich tady spousta neplacených, takže není potřeba si dokupovat. Tady vidíme nějaké jako klasické omalovánky, ty jsou určené opravdu těm nejmladším žákům. Ale co je zajímavé, tak je tady ta vzdělávací sekce, kde vidíme obrázky buňky, obrázky světadílu, potom tady nějaké geometrické a jiné obrazce, které v té 3D realitě jsou velmi zajímavé. My si postupně ukážeme všechny tyto typy. Takže ještě jednou, vlastně, když si na stránkách vyberete nějaký obrázek, tak na něho pouze kliknete. Co vám načte a budete tam mít nabídkou vytisknout na počítač, že si to klasicky vytisknete, v kolika kopiích je třeba. Jakmile máte obrázky vytištěné a vymalované, vezmete tablet a dáte ho nad obrázek a zmáčknete vlastně tady to tlačítko s motýlkem. Nyní vám tablet ukazuje, jakým způsobem máte obrázek sejmout. Až začne svítit modře, tak je to v pořádku. A následná zelená ukazuje, že... Tak, nyní vlastně už vidíte, že se najednou z 2D obrázku stal 3D objekt. A vidíme tady klučinu s míčkem. Můžete se takhle jako různě přibližovat, oddalovat. A děti se tak můžou bavit, co vytvořili a co vymalovali, co z toho vzniklo. Jakmile chcete skončit, zmáčknete pouze křížek a jste zpátky. Dalším objektem už není klasická omalovánka, ale je to obrázek zvířecí nebo lidské buňky, kterou si děti můžou vymalovat a vlastně vy jako učitel můžete tady ty anglické názvy potom změnit na české a děti si právě můžou vymalovat podle toho, jak jim to třeba očíslujete nebo popíšete. Takže teď zase vezmeme tablet a znovu zmáčkneme tady to tlačítko s motýlkem. A podle instrukcí vlastně počkáme, jakmile se to načte, z modrá a následně ze zelená. A najednou už máme krásný obraz, 3D obraz puňky. Zase můžete různě chodit kolem toho, já teďka sedím, takže to neudělám. A přibližovat se, oddalovat. Jakmile je to vybarvené, tak samozřejmě je to mnohem víc názorné. Myslím si, velmi pěkná aplikace třeba do prvouky přírodopisu podobně. Třetím obrázkem, který bych vám ráda představila, je taková mapa světa. Takže vidíte vybarvenou, vezmu tablet, tentokrát na šířku si ho dám, přiložím, zmáčknu tlačítko a snažím se... Tak už se to načetlo. Tak a nyní tady vidím krásnou zeměkouli, kdy tady na boku si ještě můžu právě udělat různé filtry. Vidím, že budu mít zeměkouli v noci, ve dne,
s obrysy, takhle s obrysy nebo bez mračna, nebo tady tu naši, co mám vybarvenou. Takže krásné 3D model zeměkoule. Takže tohle je zase využitelné buď teda v prvouce nebo ve vlastivědě.